má jenom plus 5 voltů, jako je jako osmistovka, ale je napájená i plus minus 12 voltů. A tak její zdroj je obrovský a hodně váží. Tam mám vlastně tento nový zdroj daný k pizzovacici, která je v herním koutku, můžete se pak na to podívat. Vycházím z toho, že připoju malý zdroj 5 voltů, který teda musí být dostatečně výkonný, protože po zjištění malinká kostička, kterou jsem původně chtěl napájet, kterou používám k napájení osmistovky, která sice má mít 3 ampéry, tak 520 jaksi nebyla schopná napájet, takže jsem použil trošku větší, který si říká, že má 6 ampér, kdo ví, kolik má ve skutečnosti. Nicméně za tento zdroj je připojený malý měnič, kde jsem použil 2 kusy 3406 trojky, což je klasický DC-DC měnič. Vleze se do malinké krabičky, takže se dá připojit za tento zdroj a tím napájet 520. Druhá možnost bude stavět tento měnič přímo do 520, s tím, že se odpojí vevnitř velká tlumivka, která odděluje těch plus minus 12 voltů, kterými je teda, což je zajímavé, je napájené ta 520 pořád, i když je vypnutá. Takže těch plus minus 12 voltů do ní leze, i když je vypínač vypnutý, což je takové, i moc mi nevíbí. Takže pokud se dá tento měnič dovnitř, můžete používat i původní zdroj, když by bylo nejhůř. Takže můžete se kouknout, když tak tam potom do koutku, kdyby byl zájem, k dispozici, dám k dispozici schéma i návrh desky, tak kdo bude chtít, že se hlásí. Takže to je tak malinká vsuvka ode mě. To bylo krutka, je také rychlé, zajímavé, efektivní.